lidi, já jsem Evžen a dneska jsem tu s Františkem. A zahrajeme si na Hyzoplexu malé zdi, jo, mini Wolf. Dneska jsme to půl hodiny překládali v překladaci. Já to nechápal stejně i tak. Takže jdeme na to. OK, už jsme nějak začali, já to vůbec stejně tuhle hru nechápu, takže tak. Já to vysvětlím, já jsem chytrý. A dneska tu máme zase lepší kvalitu videa. Já bych si mohl zapnout zase ty stíny. Doufám, že to půjde, ne, já teďka na to kašlu. A tak já to chci ničit. Jo, a já to tam vysvětlím, dobře. Takže a doufám, že se vám dnešní video bude líbit, protože už si tady na ním dáváme práci 2 minuty. Takže to je prostě strašně těžká práce být ten youtuber. A kdyby neznal nějakého dobrého youtubera, na kterého se může dívat, kromě nás teda, tak se podívejte na Jardu Farmáře. Ne, koukněte se na kanál Fruitovi Let's Play a Mýtus. To jsou fakt dva nejlepší, to jsou fakt jedny z nejlepších kanálů, tak se budete jim to určitě v popise, jo. A jsou dva nejlepší kanály. BLUE Mini Bitter Ed. Tam bylo napsaný. A to znamená... Mě zabijou! Tady to mě zabila. Mě zabili. No taky. Za to můžeš ty. Jo, co? Voli, komu nás zabili? Nás Peter, málo. My jsme jáci žlutí. My jsme zelení. Ne. My jsme zelení. Nás nežlutí. Zelený. Ne, ona zabila. My jsme v jiném týmu. Hej, my jsme v jiném týmu. Nech mě být na pokoju. Ne. Já jsem taky umřel. OK, máme dlouhou hru, která se už snad povede, ne jak tamta, že? Tamta byla blbá, protože my jsme nebyli spolu. Ne! Zataj! Já jsem spadnul. A jinak točili jsme video i na kanál a budete ho mít určitě v popise a ještě k tomu budeme mít kanál Evžen a Flanta. Tam bude... My ho už máme, jenom jsme ještě na něj nenatočili žádnej video. Takže tyhle 2 videa, to jsme točili ke mně a tady ještě Evženovi vyjdou tam a budou tam videa bez miniatur, protože nám nejdou nastavit, nějak je to úplně blbý, takže budou tam videa bez miniatur, tak a budou videa po 10 minut, takže tak. Asi jo no. Hej, pomoc! Takže mě zabij nějaký ten typečk, mě zabij? Zabijeme! Ne, musíme ho ochránit, našeho Pepíka. Já ochraňuju. Zastav to tady! Ne, opisák je na nás! Ne! Zapte ty šmejdy, hnusný Polácky! OK, máme tu novou hru. Protože... A to je poslední. No poslední, protože tam ty jiné hry jsou docela pokaděny. Jo. A já jsem teďka zautočil na GN. Já jsem tady prokopat domů. Postej. Kamo, pojď. Ne, pomoc! Pomoc! Mám ti pomočit? Kde seš? U nás! Ne, už nejsem u nás. A byl jsem u těch černé modrých, teda zelených. To na nás jako černá magie!
Černá magie, jasně. Tak to bude dobré. A fakt oni hezky nějaký černý magie. Kámo, tak to bude. Jdeme na ně, jdeme na ně. Jdeme na ně. Zapte si. Vidíš, co je ta celá magie? Ne, To je rasistický. Ona nějak se... My to máme zeleňáka, kaškaryňáka, ne! Já jdu... K ním se potřeba, oni nám útočí na naši černou magii. Ne, oni nám útočí na černou. Dobrý, už neútočí na černou magii. Gela magie, tak to je nejlepší hra. Já jdu k ním zaútočit, jak potají. My to vyhláváme, Evzana. Oni to tam klejou. Jako největší šunky. Šify, mami. Pepiku! Ty máš Pepíka, ty mě podej. Co? Oni ho zničili, toho našeho? Ne. Má ještě 10. Málo. Jak to, že on se zabíjí sám? Nebo co? Ne! Já jsem zabil i Ela. Já na ně kašlu na všecky! Watch your step! Sakala! Já na ně kašlu! Kde ses? Evzana, tady! Já se jich bojím, ale mega. Mega. To vůbec, kde to přísný. Kámo, já ho chci zabít! Jo, já jsem jednoho zabil. Já budu... Jinak na nás budeme točit i Minecraft, takže se ceste i na Minecraft. Kamarád mi to zjist... Ne. Já jdu na něj zezadu, jo, zezadu, hej, Maxi, vyprodej, hej, Maxi, vyprodej, hej, cigalí. Já jsem zdechnul. Já taky. OK, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud dejte like, odběr nebo koment, nějak tak, podívejte se na náš kanál Evžen a Flanta, podívejte se na kanál Mýtus, podívejte se na kanál Ovocový Let's Playe. A to bylo vše z dnešního videa, doufám, že se vám líbilo a čau!